Kurva, Andělíne, ty jsi kráva. Co to mělo být? To měla být střela ze zastávky? To vy jste trefili pěkný hovno. Kdo k tomu vydal rozkaz? Já ne. Ty ne. Proč jsi vystřelil? Já jsem hovno vystřelil, jak s tím cuknul chycem za náměr, ono to bouchlo. To máte v osadce takovou demokracii, že si každý střílí, jak se mu zachce? Klid, kluci. Je nasranej, že mu obdělávají paničku. Proč ten blbý šofér tak dlouho stojí? To byste na frontě byli už na 100krát bratou vzhůru. Tupý chlapa! V kterém cirkuse jste zaučili jezdit? dělat s takovým starým střepem? Jak se to vyjadřuje ten soudruh? Tyhle stroje prodělali několik sovětských ofenziv! Právě. Andělíne, prosím tě. Fumatoro? Tej kamenu budete všetci čistí do rána. Velitel, čajte ku mne. Končit! Rota směr kostel nastoupit! Bude se prcat. Pozor! Soudruh majore! Soudruzi! To, co jste tu dnes předvedli, to nebyl útok taňkového praporu, ale parodie! To byl svinčík, to byl zmatek na zmatek! Soudruzi! Ukazuje se, že po dobu vaší prezenční služby jste se nic nenaučili! Ukazuje se, že 2 roky výcviku nestačí! Jsou mezi vámi soudruzi, kteří jsou tu už 2,5 roku a řeklo by se, delší výcvik se projeví lepšími výkony. Ale co se projevuje, soudruzi? Jedině to, soudruzi, že někteří soudruzi švejkují. Zrazují důvěru, kterou v naši armádu klade náš pracující lid. Ale s takovými soudruhy se, soudruzi, vypořádáme. Ať si nemyslí, že se o nich neví. Ať si nemyslí, že náš pracující lid je nechá, aby mu podkopávali to, co svou prací vybudoval. To ne, soudruzi! Si včíl nasrál do krku. Zapadá slunečko za vysokou horu. Zas jeden v prdeli, chvála Pánu Bohu. Zas jeden v prdeli, na nový Ažer, šerevo. my se tě cílila, my se tě dočkáme. Nemáme soboty, nemáme neděle. Janinka Pinkasová. Jaký ten její starý může uspokojit, když na tom tankodromu snad ty hnípe. S tím jeho kamenným ksichtem. To mi teda řekne.